Ruiny kláštera pavlínských mnichů. Jsme právě při útrobách, které vedou do hlubky zeme a zkusíme se spojit s nějakou energiou. Skrývají strašlivá tajemství. Počujeme kroky, buchoty, dunivé zvuky. Paranormální jevy a mysteriózní fenomény. Co to bylo, postava? Kdyby zhrubená. Okay. Ve slovenském seriálu Neviditelní. V neděli ve 21.45 na CS Mystery.